Takže zdarec lidí, já vás zdravím u dalšího let's playe z Metinu 2 Offic, hraju na Talionu. A dneska to bude video, jak jste mohli vidět podle názvu, dodělám LV30 a nasadím si FMS plus 9. No a nevím, co bych k tomu řekl, tak jdeme. Nehraju to nějak dlouho, hraju to asi týden. Pěkně mi utekli. Ale to tady trošku naženem. Tu 30 jsem čekal pěkně dlouho, protože to FMS mám od 22. Že mi to nebavilo, XP teda vůbec. A co bych komentoval, tyjo? Tak jestli budete chtít video z Officu, tak určitě napište dolů do komentářů, klidně budu točit. No, ty vado, já nevím o čem mluvit, tyjo, já jsem nějaký. Máme asi 11 hodin. No, asi tak nějak 11 hodin, plus minus. Chybí nám, no máme 93%, za chvilku budeme hodnost dobrá. Jinak kdyby někdo měl dobrý cech, tak mi napište ve hře nebo do komentářů. Nebo na Facebook, bude v popisu videa. Ty berou. Jak mám obrázek, kde? Tady obrázek koně, jak to je poprvé, co se mi nepřivoval na poprvé. No. To vážně nebaví. Lidi, já to střihnu a pak až budu kousek od té 30, tak to zase spustím, tak zatím čau. Tak lidi, už jsem to trošku doexpil k té 30, ať to není to video za tolik dlouhý. A už se můžu dočkat na to FMS-ko, jinak budeme otevírat truhlu, nevím co z ní padá, bude to zajímavý. Chybí nám 36 800 bezek. BZK. Snad se vám video bude líbit, lajkoš, koment potěší. Když jste chtěli další videa, tak napište do komentářů, já jsem zblblej, protože už jsem nedočkavej. Máme 28%, 98,5. Tak. Jinak jsou za tyhle FPSK, já nevím jak se to dává pryč na tom bandikamu. A nevím, jestli padnou začárka, kdyby padly začárka, tak zkusíme i natočit tu průmku, protože tam máme fakt jenom průmku 5, takže to je docela blbý. Takže už to bude, už budeme 30, hele, kulíšci. Hej, ne, ještě ne, 99, 76. Ty vado, můžeme to dělat na schvál ten server. Pojď. Ne! 99, 92. Pěkně. Lidi, je to tam? Je tam 30. Tak nezapomeňte dát like, odběr, koment, sdílejte. Určitě všechno mě potěší. Zatím čus. Jo, takže sorry lidi, já jsem zapomněl otevřít tu truhlu, takže to jenom prostě otevřem. A konec prostě, jak co nám padlo. 5krát požehnaný. To je sakra dobrý. Tady tohle, to je taky dobrý. Ale tady tohle teda nic moc, tak jako. To je asi všechno, takže požehnaný to se hodí. Nelze obchodovat, ale určitě s tím se dá vylepšit dost věcí, hodí se to. To je všechno, tak zatím čus.